Prostě malém Harry si hrál, vlekem neschopná matka, co neuklidila. To Lego chudák Voldemort na to šlápl a zahynul na zlomený kotník. A matka se uchlastala k smrti a foto šel jen pro mlíko na benzinu. Pak sociálka narvala malého vraha k jeho tetě, která měla malého smrada, ale úplně s nikým jiným než říká. Proto ho musela roznazovat, aby nepřišla o parkovací místo. Ve školce v Hradavicích znali všichni jeho jméno, protože kvůli němu školník zabavoval Lego. Po různých kolejích jsou spíš bodíky z peny, kde si za ně mohl říct si co z kartičku, ale za vzpomeček Harry v druhým ročníku vlezl do tajemné komnaty, kde byl album všech Simpsons kartiček. Strážila očí čela Julie, ale kvůli demenci Harryho se lekla. Ve strachu, že šlápne na Lego, zakopla o uzlíček, co jí udělal Harry, a nenadacím ksichtem spadla na do album a ožušlala ho ve třetím ročníku. Dostal rozum a tím se vymyslel šmou. Zase sebe poškozuje, že je retardovaná, přitom to dělal, že Harry pak vzal helium a nafoukl tetičku Marče ze vzteku, že jí neměl jedinou v album. Chtěl jí tak přepravit, ale stejná jí vina na ulici, ale dal mu pobíča jako slačů na ulici. Dokud cítil krásný pejsek, chtěl jen papat, malému zrazil autobus do globusu. Líka před čirti, Harry tedy šel do globusu, ale přejel zastávku a zase ocitl na hlaváku. Když šel na vlak, ve vlaku našel své alkochávy a jednoho bezďáka smrdil po čuču, ale vín, kakao, patát, placet, kaká z automatu, kafléko. Vyšli i cajti kvůli trestu za nafouknutý tety, ale bezďák se probudil a mají zlo